Dobrý den, jmenuji se Pavlína Lavičková a toto je moje kolegyně Eva Svobodová. Dnes bychom vám rádi představili novostavbu rodinného domu v obci Rochlov, která je vzdálená 15 km od Plzni. V obci Rochlov se nalézá mateřská školka a v nedaleké obci Blatnice je základní škola, pošta a obchody. V tomto domě je využita moderní technologie vytápění stropními panely, které jsou napojeny na tepelné čerpadlo. K domu také náleží vytápěná garáž, venkovní terasa a zastřešený bazén. V domě je tolik místností, že tu můžete mít klidně i posilovnu. Tady ale božský klid, viď? Paráda. Pokud i vy hledáte moderní bydlení v klidné lokalitě, rádi vás provedeme na prohlídce.